Sapo! Sag mal, ist das? Auf! Aufmachen! Aufmachen! Was ist los? Was ist los? Geh doch mal die Tür auf! Was ist hier frei? Hallo! Einschlafen, mal die Frei! Polizei! Tak jsme dojezdili, co, Schneider Franz? Jsi myslel, že z nás bude dělat blbce do nekonečna? Už se na tebe těšíme. Co čekalo člověka, který uviděl tuto placku a uslyšel zatýkací formulku? Byla to neodvratně mučení a smrt, jak jsme zvyklí vnímat tak českých filmů, anebo měl ještě nějaká jiné možnosti, pánové, jak to bylo? Po zatčení zpravidla následovalo vyšetřování, vyšetřovací vazba i s těmi výslechy, různě ostrými, různě dlouhými, a pak se rozhodlo, co dál, buď to soud, koncentrační tábor nebo i propuštění případně u těch šťastnějších. Ten mýtus, že ten, kdo se dostal do spáru gestapa, se nemohl už z nich dostat, samozřejmě není úplně pravdivý, protože byly i případy lidí, kteří byli zatčeni, prošli koncentračním táborem a byli ještě v době druhé světové války propuštěni. Dokonce je znám i případ člověka, který dostal dovolenou z koncentračního tábora. Byl to student Rudolf Mertlík, známý pozdější překladatel z latiny, otec dnes známého ekonoma Pavla Mertlíka, který byl zatčen v rámci 17. listopadu 39, byl v koncentračním táboře Sachsenhausen. A když zemřela jeho matka v létě 41, tak dostal měsíční dovolenou z koncentračního tábora a opět se tedy vrátil, protože nebylo příliš možností, jak tedy utéci, a věděl, že kdyby utekl, takže možná skončí v daleko horším zařízení, než je ten koncentrační tábor, takže se tedy po uplynutí té dovolené opět vrátil. Takže mohly být i tyto možnosti, i když samozřejmě byly to pouze výjimky. Možná bych jenom doplnil, že ještě řidčími případy, které se ale staly, bylo i to, že vyšetřovaný přestal výslechy, nepřiznal se a následně byl propuštěn. To se ale stávalo opravdu velice zřídka. Skutečně ukázání tohoto odznaku spíš znamenalo ty velké problémy, na jejichž konci byl vězení nebo koncentrační tábor. Petr Koura, Jan Weisgerber, Jiří Plachý. Já jsem četl několik vzpomínek zatčených nebo vyšetřovaných gestapem a později komunistickou státní policií, a oni uvádějí, že vlastně mezi tím nebyl rozdíl mezi způsobem a krutostí toho výslechu, ale že ta německá policie od nich chtěla, aby vypověděli něco, co vědí, zatímco u tý komunistický, že ty potřebovali, aby vypověděli něco, co je vyprefabrikované, čeho se třeba nedopustili. Byli lidé, kteří zažili ty výslechové metody gestapa a sami později praktikovali podobné metody právě v 50. letech na odpůrcích komunistického režimu. Takže lidé, kteří to zažili, řekněme, z obou stran, a samozřejmě to srovnání se nabízí. Ti lidé, kteří prošli tedy jako oběti těmi oběma systémy, tak určitě tohle mohlo napadnout, protože samozřejmě gestapo zajímalo v prvé řadě odhalení skutečných viníků, skutečných aktivit, zatímco ten komunistický režim sledoval ještě jiné cíle, například propagandistické. Co udělalo gestapo, když sem přišlo poprvé na návštěvu dlouhou? Tak vlastně ty policejní složky, německé policejní složky sem přišly jak na území pohraničí odtrženého, tak do vnitrozemí hned za jednotkami Wehrmachtu, německé armády, v takzvaných Einsatzkommandech a Einsatzgruppen, operačních skupinách a oddílech. Hned zápětí za nimi šly ještě uniformovaná policie a jednotky Waffen-SS. Jejich prvním úkolem v podstatě byla taková pacifikace toho týlu německé armády, čili oni obsazovali ty důležité služebny, obsazovali důležité uzly, zatýkali potenciální nebo skutečné odpůrce nacistického režimu, ať už z řad německých emigrantů nebo místních komunistů, sociálních demokratů a samozřejmě Židy. A ty už jako zůstali zavření, ty, co
byli zatčeni po příchodu? Ti lidé byli zatčeni právě proto, aby nezpůsobovali nějaké, řekněme, demonstrace problém. Nebo problémy během obsazování českých zemí a instalování německé moci. A poté, co to pominulo, tak část z nich byla propuštěna, protože ten důvod již jaksi pominul. Oni dostali k podpisu jakési prohlášení, že nebudou vyvíjet žádnou další aktivitu vůči německé moci, což třeba někteří z nich porušili. A někteří zase odmítli toto prohlášení podepsat a zůstali tedy v rukou gestapa. To byl příklad například Jošky Jaburkové, komunistické funkcionářky a pražské zastupitelky. Jeden z těch lidí, který byl zatčen 15. března 1939 a strávil celou válku v koncentračním táboře, byl ku příkladu později nechvalně proslulý Karel Šváb, jeden z vyšetřovatelů státní bezpečnosti, náměstek ministra národní bezpečnosti, který také jako komunistický funkcionář hned toho 15. března 1939 byl zatčen. Zatčena ale byla řada lidí podobným způsobem, bez toho, že něco udělali proti nacistickému režimu a seděli celou válku v koncentračním táboře, ovšem měli trošičku jiný režim vězeňský. Ty byly takzvaní čestní vězni, nebo jak se jim říkalo. Tady se jedná o zatčené v rámci takzvané akce Albrecht der Erste, Albrecht první. Ta se uskutečnila po vypuknutí války hned toho 1. září a následujících dnech. V jejím rámci bylo zatčeno přes 1000 lidí a podstatná část z nich potom šla přes koncentrační tábor Dachau do Buchenwaldu. Tito lidé měli v tomto koncentračním táboře speciální statut, ale nejde se ho příliš idealizovat. Oni se ty jakési výhody postupně odbourávali, až se z nich stali v podstatě takřka, dá se říct, řadový vězni. A myslím, že až do konce války tak zůstalo 180 lidí z těchto, řekněme, přes 650 zatčených. To byl třeba Ferdinand Peroutka. Ferdinand Peroutka, Petr Zenkl, Fila. Bylo tam spousta, to byli především představitelé takové té inteligence prvorepublikové, ať už politici, elita. Umělci, elita, opravdu elita. V průběhu války se tedy jako s tím statutem čestných vězňů do koncentračních táborů dostávaly různé skupiny obyvatel a že na druhém pólu, pokud jsme tady zmiňovali ty představitele předválečného Československa, toho demokratického režimu v Československu, tak na druhém pólu stály například představitelé krajně pravicových organizací, vlajky a dalších v podstatě českých nacistických spolků, kteří byli pozatýkáni v letech 42-43 a byli odesláni jako čestní vězni do koncentračních táborů. Jaký byl vlastně osud studentů, což bylo vlastně první naše vzepětí proti okupaci 28. října 39, následně 17. listopad, jaký byl jejich osud? Oni byli přeci také deportováni do koncentračního tábora. No, tady se jedná vlastně o jakousi odvetnou akci právě za ty události jednak 28. října a také potom pohřbu Jana Opletala. Prakticky všichni studenti, kteří v té době se nacházeli na kolejích, tak byli soustředěni jak teda v Praze, Příbrami a Brně. Byli soustředěni na jednom místě v Praze, to byly kasárna Heinricha Himmlera na Ruzini. A po propuštění těch zahraničních studentů a mladistvých byli transportováni do koncentračního tábora Sachsenhausen. Spíš tady mohl Petr o tom promluvit, on teďka byl nebo je spoluautorem expozice, která je o této události, která této události věnována a je přímo v Sachsenhausenu instalována. Vlastně ti studenti byli zpočátku vnímáni jako rukojmí, byl jim ponechán civilní oděv, nemuseli pracovat, protože se očekávalo, že to může vyvolat mezinárodní akci na jejich podporu, což tedy samozřejmě vyvolalo. Brzy po nich tam přišli také profesoři z Krakovské univerzity, kteří také jejich zatčení vyvolalo velikou mezinárodní solidaritu. Nakonec tedy nacisté museli propustit a stejně tak i postupně propouštěli ty české studenty. Zde se hrál velkou roli prezident Emil Hácha, který tedy naléhal na nacistické bezpečnostní složky i na samotné představitele, na Neuráta, aby propustil studenty, kteří vlastně se neprovinili, kteří nic konkrétního neudělali. Samozřejmě mezi těmi studenty byli lidé, kteří organizovali Opletalův pohřeb, ale stejně tak tam byli lidé, kteří s těmi událostmi neměli nic společného, dokonce i lidé, kteří byli značně loajální vůči nacistickému režimu, kteří byli ku příkladu členy Vajky nebo dalších krajně pravicových seskupení. Takže na to Háchovo naléhání a i to, že vlastně Hácha učinil určité ústupky, jakože poslal Hitlerovi blahopřejní telegram k narozeninám a podobně, tak tedy ty studenti byli postupně propouštěni. Poslednímu propuštění došlo v létě 43.
Lze nějak... První propuštění byly už před Vánoci 1939 a právě z této skupiny se některým podařilo ještě dostat do zahraničí, vstoupili do zahraniční armády a právě od nich a od dalších studentských funkcionářů, tak díky nim byl ve Velké Británii zorganizován 17. listopad v roce 1941 jako první mezinárodní den studentstva. Já jsem si přečetl v knize Pavla Maršálka Protektorát Čechy a Morava. Němci trpí na komplex zdání legality a důsledně ve svém počínání toto zdání zachovávají. Neboť to patří k jejich rafinované taktice. Jak tomuhle mám rozumět? Tak já bych to nechápal vysloveně jako taktiku, spíš jako jistý vnitřní vývoj toho nacistického Německa s těmi reziduji, dá se říct, ještě toho klasického právního státu, kterým předtím Německo do jisté míry bylo. Takže v podstatě, než se odbouraly všechny ty právní postupy, ta formální stránka, tak probíhaly neustále tady ty ala klasické soudní případy. Samozřejmě pouze zdánlivě. Už ten soudní proces samotný značně pokulhával za tu dnešní představou. Ovšem postupně se podařilo především protagonistům té organizace SS odbourat i tyto formální postupy, a to především v rámci takzvaného Schutzhaftu, ochranné vazby a Sonderbehandlungu, zvláštního zacházení, čili popravy bez soudního rozsudku, uvěznění bez soudního rozsudku. A to bylo jenom ve stanném právu nebo? Ne. To vlastně bylo opatření, které umožňovalo gestapu, německé tajné policii, zatknout ty odpůrce a po dlouhou dobu, tam sice byla nějaká lhuta, ale ta se víceméně nedodržovala, věznit ty, které si samo vybralo, bez toho, aniž by je stavilo před soud. To vlastně souvisilo i s okupační politikou v protektorátu, ta zdánlivost těch právních mechanismů, že například u těch dalších obsazených zemí, jako Polsko a potom východní oblasti Sovětského svazu, tak tam je již uplatňován jiný typ té okupační politiky, takže o těch právních mechanismech při represi se nedá vůbec hovořit. Takže to, že ti protektorátní občané jsou formálně jaksi stavěni před ten německý soudní lidový dvůr, mají obhájení, mohou tedy dokonce se i hájet, tak vlastně je jaksi typické pro ty protektorátní občany, nikoliv pro ty občany dalších národností, které byly shledávány jako podřadné. Proto vlastně došlo k takovému zajímavému jevu, že v Berlíně centrální popraviště Třetí říše berlínského města Berlína bylo Plecnze, věznice, jedna z berlínských věznic, a tam bylo popraveno vlastně zhruba 700 Čechů za celou dobu druhé světové války, což je největší neněmecká národnost v této věznici. Po Němcích, kterých tam bylo popraveno od roku 1933 asi 1500, tak Čechů tam bylo 700, což by mohlo vzbuzovat zdání, že Češi byli tedy na vrcholu té pyramidy represe ze všech těch národů obsazených nacistickým Německem, což ovšem není pravda, protože Poláci a Sověti, samozřejmě Židé, byli vůči nim byla uplatňována ta mimosoudní represe. Tito lidé, těch 700 lidí, kteří byli popraveni v Plecnze, byli popraveni na základě rozhodnutí soudu, takže poté, co tedy se mohli před tím soudem hájit a co ten soud je odsoudil k trestu smrti. Ono to do jisté míry souviselo s tím, jaký byl právní řád v protektorátu, kde v podstatě vedle sebe souběžně působilo protektorátní nebo tedy bývalé československé právo a německé právo, a pro protektorátní občany českého původu tedy mělo být jako hlavním zdrojem to právo protektorátní. Ovšem právě administrativním zásahem byly některé trestné činy vyjmuty z toho postihu protektorátního práva a postaveny pod postih toho německého práva. Takže potom i čeští občané protektorátu byli stavěni před německé soudy. A to byly v případě jakých činů? To je asi především o velezradu, v podstatě u těch závažných politických činů. Právě pokud byly v podstatě, předpokládal se trest za tyto činy, tak byly souzeni buď to právě před tím soudním lidovým dvorem v Berlíně, nebo potom v případě toho, že byly začiny v Čechách, tak v Drážďanech nebo menší část Litoměřicích, a pro Moravu byl zase takový směrodatný soud Breslau, dnešní Vroclav. Tam byla ale těch posuzování těch činů, pokud vím, tak byla dost variabilita podle toho, jakém to bylo období, že jednou mohli považovat krádež husy za šmelinu nebo
při vykoupení husy, jak se to dělalo tehdy na venkově za šmelinu, jindy se to považovalo za velezrádný čin nebo za sabotáž. Fungovalo to tak, nebo to právo bylo jednotné po celý protektorát? Tak ten režim, dá se říct, že se radikalizuje, takže v podstatě v těch prvních letech ty tresty, především na tu politickou činnost, mohly být i nižší, mohly dostat několik let vězení, za co by už později třeba dostali i trest smrti, ale samozřejmě tam se najde spousta různých individuálních případů, na který bychom mohli poukázat opak. A ten německý systém toho soudního přelíčení, tak dával v podstatě velkou autonomii jak státnímu návladnímu, tak potom i tomu soudnímu dvoru právě ve výkladu toho práva. Takže v podstatě mohli ten proces vést cestou, která se jim zdála nejoptimálnější. Prostě dva stejné činy mohly být souzeny různě. Určitě, protože pak docházelo k těm vlnám, kdy se nacisté rozhodli nějaký negativní jev, třeba černý trh, potírat a nastoupily drakonické tresty, takže lidé, kteří byli zrovna přichyceni v tuto dobu při tomto trestném činu, tak dostali daleko přísnější trest. Třeba v rámci prvního staného práva vyhlášeného Heydrichem v září 1940, tak byli popraveni i lidé za tedy sabotáže a za právě černý trh, kteří tedy, nebo ty činy, za které oni byli odsouzeni trestu smrti, tak dříve byly sankcionovány daleko mírnějšími tresty. Stejně tak i v říši třeba někteří ti lidé, co byli popraveni v Plécenze, tak byli popraveni za takové činy jako krádež drobného domácího zvířectva. A opět se jednalo o demonstrativní tresty, které měly zastrašit a tedy přimět ostatní, aby nepáchali tyto podobné činy, byť se jednalo o maličkosti. Také záleželo na tom, před který ten soudní dvůr se člověk dostal, pokud to bylo právě v době toho staného práva, tak byla velká šance, že se dostane před staný soud, který v podstatě nemusel být složen z právníků. Často v něm zasedali třeba úředníci gestapa, to znamená, že ta vyšetřující složka se v podstatě spojila s tou soudní a to řízení před ním bylo zkráceno, právě byla tam odbourána ta obhajoba, rozsudek musel být hned vykonán, bylo to jednoinstanční soudnictví, to znamená, nešlo se proti rozsudku odvolat. A tam byla ta smrt jako jasná, nebo také někoho pustili? Jako si traduje se, že ten, kdo se dostal před staný soud, že ten rozsudek byl předem jasný. Samozřejmě jsou v tom rozdíly. To první stané právo, tak tam byly případy, kdy ten člověk byl dokonce i omilostněn, protože ten staný soud mohl vynést tři druhy rozsudku, buď tedy tu smrt, což bylo nejčastější, nebo předání gestapu, což tedy znamenalo transport do koncentračního tábora, anebo tedy to osvobození. Je znám případ z Brna z toho podzimu 1940, kdy generál Kadlec, známý legionářský generál, byl udán gestapu, že doma schovává zbraně, které tedy mohou být použity proti nacistickému povstání. U Kadlece byla provedena domovní prohlídka, zbraně byly nalezeny, nicméně ty zbraně byly nefunkční, byly znehodnoceny, měly pouze nějakou estetickou funkci a došlo tedy k tomu, že Kadlec mezi tím se dostal před ten soud, před tím soudem se obhájil, byl omilostněn, propuštěn a naopak před tím staným soudem skončil ten člověk, který ho udal. Takže ten udavač byl popraven, což lze vnímat i jako určitou reakci ze strany gestapa na to, že dostali nepříliš přesnou informaci. Při tom druhém staném právu, ano, tak v Brně bylo třeba vyneseno 10-15 rozsudků smrti denně. Traduje se tedy mezi pamětníky, že von Neurath, že za něj bylo příjemněji, než za Heydricha. Bylo to povahovými rysy, nebo proč byl Heydrich přísnější než von Neurath? My jsme tu neměli tak personifikovat tu politiku okupační, ono tady spíš jde o to, jaká ta politika měla být, takový tady byl člověk, než že byl tady takový člověk, proto takováhle okupační politika byla, čili to přesně obráceně, než ta otázka byla položná. V té první části války začátku šlo zdání autonomie z mezinárodně politického hlediska, ještě neprobíhala ta totální mobilizace hospodářství, neprobíhala totální válka, čili pro tu okupační politiku v této době byl vhodný ten Neurath,
s Karl Hermanem Frankem jako tím zlým, i když samozřejmě v konečných důsledcích ti dva lidé neměli nějakých vážnějších rozporů, jejich rozpory byly čistě mocenské nebo stavovské, řekněme. Ta politika se ovšem v polovině roku 1941 vyčerpala a hledaly se nové cesty a proto jsem byl taky poslán na Reinhard Heydrich, který samozřejmě uplatňoval ostřejší kurz, zároveň ale spojený se sociální demagogií, čili jakési vytváření stavovského povědomí. Daliger, ten to byl pouze provizorně, stejně jako Reinhard Heydrich, byl pouze zastupujícím říšským protektorem, nikoli říšským protektorem. A v této době už také čím dál tím větší roli, ještě větší než předtím, hraje ten Karl Hermann Frank, té okupační politice, který se v roce 1943 stává státním ministrem a de facto se stává mužem číslo jedna protektorátu, protože oficiální říšský protektor doktor Frick, tak v podstatě se tady ani příliš nezdržuje a o protektorátní záležitosti neví příliš zájem. A v jaký roli hrál Frank v té represivní složce moci? Ovlivňovali nějakým způsobem nebo ji nechával autonomní? Tak Frank se stal už v dubnu 1939 nebo na konci března vyšším velitelem SS a policie v protektorátu, což byla nejvyšší teritoriální funkce pro bezpečnostní a policejní složky. To je v jistém smyslu výjimka v rámci Třetí říše, kdy jednu z nejvyšších nebo nejvyšší, řekněme, politicko-správní funkci a zároveň policejně bezpečnostní zastává jeden muž, a to dá se říct po celé období toho protektorátu nebo té dané oblasti. V jiných oblastech Třetí říše podobnou spojitost nenalezneme. Všechny ty výslechy skutečně tak brutální. Záleželo na tom, nakolik ten zatčený byl ochoten s gestapem spolupracovat. Jestliže tedy vypověděl všechno, co věděl a ještě dokonce třeba nabídl gestapu spolupráci, tak si myslím, že na to násilí nedošlo. Samozřejmě, co se týče toho použití brachiálního násilí při výsleších, ono to bylo i kodifikováno v těch nacistických zákonech. Byl proto termín, kterému se říkalo zostřený výslech, kdy tedy bylo možno použít rány holí, 15 až 20 ran holí, jaksi oficiálně, naprosto legálně, kdy ten obviněný odmítal spolupracovat. A samozřejmě, jaksi tato norma byla daleko násobně překračována a ty násilnosti, které známe nejen tedy od těch pamětníků, ale například i od českých tlumočníků nebo i po válce od zatčených příslušníků gestapa, tak ta míra násilí byla skutečně vysoká. A souvislo s tím i to, že se jim skutečně podařilo z řady odbových pracovníků tímto způsobem vynutit další informace o jejich spolupracovnících, o jejich odbojových kontaktech a vlastně přispívalo to používání násilí k odhalování té odbojové sítě v Čechách a na Moravě. Často se objevuje, tedy teď bych trošku aktualizoval, taková ty odsouzení některých lidí, že údajně tedy mluvili a tak. Myslíte si, že se dali ty výslechy vydržet? Z dnešního hlediska je to v podstatě, myslím, že pro většinu lidí nepředstavitelné, takže takový často moralistní soudy v tom případě bych byl hodně, hodně opatrný. Nikdo neví, kde tu hranici má hlavně. A navíc nebylo to pouze fyzické násilí. To bylo kombinováno s různými dalšími metodami, jako například konfrontacemi. Byly tam samozřejmě psychické vydírání ohledně rodiny, což byl velmi silný motiv, který nemůžeme pominout. Takže byla to celá kombinace těchto prostředků. Tak v tomhle případě, pokud ten člověk něco řekl, kteří to víc viděli, tak se snažili třeba říkat věci, o kterých si mysleli, že už to gestapo to ví. Mluvili o začiných lidech už, mluvili už o popravených a tak dále. Snažili se mluvit o těch, kteří už vlastně, kterým už nebylo možné nic udělat. Takže snažili se hlavně uchránit ty, kteří zůstali ještě na svobodě. A pokud ten člověk to vydržel nějakou dobu, už to samo o sobě mělo hodnotu. Odtamtud vám poslal dopis. To není pravda. No jen si vzpomeňte. Jak se jmenujete? Tato, taninku, to posněm!
jaké byly případy lidí, kteří vlastně volili raději dobrovolnou smrt, když se dostali do rukou gestapa, vyskočili například z okna služeben gestapa v Praze z okem Pečku a Paláce. Takový to případ, nebo tento způsob například zvolil zpravodajský důstojník Tomáš Houška, který je označován za jednu z prvních obětí gestapa v prosinci 39. Tímto způsobem spáchal sebevraždu, nebo později major Jan Sadílek. Oba tito mužové byli tedy příslušníci vojenského odboje, tedy té nejmilitantnější složky a také té složky, po které gestapo nejvíce pátralo. Takže tito lidé tím i vlastně zachránili řadu svých spolupracovníků, že zvolili tu dobrovolnou smrt a dosti často se na ně zapomíná. Ještě bych tady řekl jedno odboje pravidlo, které se tradovalo v odbojových kruzích, protože odbojáři si byli vědomi těchto metod a co to pro ně znamená, když někdo z té sítě je dopaden. A říkalo se vlastně, že ten odbojář by se měl snažit vydržet 3 dny. 3 dny vlastně jaksi nevypovídat. A během těch 3 dnů ti jeho přátelé, co zůstanou na svobodě, tak se pokusí vyklidit všechny ty byty, o kterých on věděl, lidé, kteří byli ohroženi, aby buď se takzvaně potopili, šli do ilegality, nebo aby uprchli do zahraničí. A aby tedy alespoň ty 3 dny ten zatčený odolával a poté jaksi, aby se mohlo všechno, co on věděl, uklidit, což právě s postupným odhalováním odbového hnutí přestalo být reálné, protože ty možnosti se stále jaksi zužovaly a potom třeba v tom roce 41 až 40 už je to i nereálné po zatčení každého odbového pracovníka podniknout tato rozsáhlá opatření a všechny ty lidi, kteří jsou zapojeni do té sítě, schovat. Toho nebezpečí gestapa jako protivníka si byl vědom i třeba zahraniční odboj, takže parašutisté vysílaní z Velké Británie, ze Sovětského svazu, měli jako poslední zbraň kapsly s prudkým jedem pro případ zatčení. No to neměli jenom výsadkáři, to měli například i lidé, kteří je skrývali, Zelenkájský, paní Moravcová, ty všichni snědli ciankály. Tady padlo, že Němci dělili jaksi lidi i před soudem. Zdá se, že to byla taková praxe, zejména v tom prvním stanném právu, kdy lidé, kteří tedy jsou odsouzeni pro ty hospodářské delikty, tak jsou popravováni oběšením. Ovšem nejen oni, vedle nich jsou ještě popravováni oběšením také Židé. Má to být tedy jaksi méně důstojný způsob odchodu z tohoto světa. Takže těm jaksi čestnějším protivníkům vyhrazují nacisté tu kulku a tu gilotinu a těm, kterých si méně váží, což jsou tedy ty kriminálníci a v jejich očích i Židé, tak je vyhrazen tento způsob. Za druhého stanného práva se již používá výhradně, pokud vím, popravčí četa, kulka. A také je nutné zmínit, že právě oficiálním nástrojem popravčí ve třetí říši byla gilotina. V Plecnze se popravilo gilotinou, v některých případech také oběšením, nebo jako v případě vojáků, kteří podnikli atentát na Hitlera, tak tam došlo tedy k tomu, že byli právě jako výraz té potupy, tak také byli oběšeni. Jinak tedy většina těch popravených zde byla popravena gilotinou. Gilotína jsem byla přivezena nebo instalována, tuším, až v roce 1943. Předtím museli být odsouzení k smrti odváženi do Drážďan z protektorátu. Im Namen des Führers ist Ihr Gnadengesuch abgewiesen. Das Urteil wird unverzüglich vollstreckt. Mezi třetím a čtvrtým obloukem se stoupil na dno Vltavy potápěč Václav Slepička. V kalné vodě nejprve nalezl ostrý ocelový plát, tak ostrý, že se oň řízl. Potom uvázal na lano těžký železný rám, který vytáhli na pramici. Byly to součásti pankrátské popravčí sekyry. Platil stejné právo pro Němce a Čechy například tady v protektorátu? Němci chodili před své jako německé soudy, protektorátní příslušníci před ty protektorátní, u těch případů, kde se nešlo o tu velezradu. Pak teda byli dopravováni před ty buď ty vrchní zemské soudy nebo soudní lidový dvůr, nebo pak byly zřízené ještě takzvané Sondergerichty, zvláštní soudy. A ve výjimečných případech právě ty stané soudy, Štangerichty a rychlé soudy ještě. To hlavně v případě potom na konci války, když vypuklo partizánské hnutí na Moravě, tak se používalo zejma v těchto případech
toho věšení na veřejnosti vlastně těch veřejných poprav. Já bych uvedl jeden případ z roku 39, kdy z 9. na 10. června v Náchodě došlo k tomu, že opilí němečtí policisté zastřelili českého strážníka Millera a byli k tomu odsouzeni k trestu 15 let káznice. Ten jejich čin patrně byl i reakcí na to, že několik dní předtím byl zavražděn německý strážmistr Kníst v Kladně, Smudek. Což provedl Jan Smudek se svým kamarádem spolužákem Františkem Petrem. A když tedy byl dopaden Petr, který při té vraždě pouze asistoval, tak byl samozřejmě odsouzen trestu smrti. Takže vidíme, že i v těch obou případech, když to tedy spáchal protektorátní příslušník a němečtí příslušníci, tak ty soudy rozhodovaly poněkud jinak. Jaké to bylo dostat se do koncentračního tábora? Velmi záleželo, do kterého z nich se ten vězeň dostal a v rámci toho koncentračního tábora, do jakého komanda se dostal, jakou práci dostal, na jakou celu, nebo jakou, jaký barák se dostal. A na čem to záviselo? Záviselo na různých okolnostech. Jednak vlastně už když odcházeli z toho protektorátu, nebyli transportováni z toho protektorátu, v řadě případů byl určen koncentrační tábor. Například se tady bylo zmíněno v období výjimečného stavu, už bylo vysloveně záměrně spousta lidí poslána do koncentračního tábora Mauthausen, což znamenalo de facto likvidaci během několika týdnů v těch těžkých podmínkách. Na druhou stranu, pokud se ten vězeň dostal do koncentračních táborů, zejména v Německu samotném, mohl hlavně díky tomu, že například v písárnách už byli Češi, se dostat na poměrně dobré komando, do poměrně dobrého baráku. Všechno to relativní, jo? Je to poměrně. A tím pádem se mu zvýšila šance na přežití. Samozřejmě takové ty koncentrační tábory jako Mauthausen nebo Osvětim, to do značné míry znamenalo smrt. A to zvláštní zacházení, ta poznámka znamenalo co? To je vlastně nacistický eufemismus pro popravu bez soudu. Čili on přišel do koncentračního tábora a měl na papírech zvláštní zacházení. Co se tam s ním stalo? Šel do plynu? Ne do plynu, ale v Mauthausenu se například popravovalo pomocí takzvaného šívkameru střelné komory. Ten člověk byl popraven ranou do týla. Vlastně v situaci, kdy si myslel, že se měří jeho cílesná výška a zezadu vlastně byl zastřelen. Takže ten člověk po příchodu do koncentračního tábora mu bylo řečeno, ať vlastně se podrobí jakési lékařské prohlídce, při které bude i tato procedura a ve skutečnosti byl tímto způsobem popraven. Tak to bylo tedy v Mauthausenu konkrétně. Jaké silové jednotky vlastně teda tady Němci měli na našem území? My už jsme tady zmínili vlastně vyššího velitele SS a policie K.A. Franka, který stál na špici té místní teritoriální struktury bezpečnostní a policejní. Takovou nejznámější složku je právě ta německá tajná státní policie, Gestapo. Nejbližší složkou byla kriminální policie, Kripo. Ta se zabývala, jak už napovídá název, jednak teda kriminální činností především Němců, ale zároveň také například hospodářskými delikty, které už tady byly zmíněné, nebo v rámci potom staného práva organizovala takzvané Grossfahndungen, ty velkorazie. Další takovou bezpečnostní složkou byla bezpečnostní služba Řízkou CSS, Sicherheitsdienst, pověstný. Jeho hlavním úkolem bylo vlastně sledování obyvatelstva, jeho nálad a i teda jednotlivých případů. Oni tedy vypracovávali jak obecné expertízy, tak informovali o jednotlivých konkrétních případech proti německého odporu nebo vystoupení pomocí svých konfidentů. To jsou ty takzvané neuniformová policie, to, co jsem teďka mluvil. Pak tu máme ještě uniformované složky. To je zejména německá pořádková policie, Ordnungspolizei, která se dala dělena ochranou policii a četnictvo. Ta měla za úkol především jednak střežit důležité objekty a dále vlastně podporovala gestapo při těch zásazích a hlavně při těch velkých operacích, jako bylo období Heydrichiády nebo potom ty protipartizánské operace na konci války. Podobnou úlohu z hlediska té podpory v těch bezpečnostních složek mělo i jednotky Waffen-SS, které ovšem tady prováděly i výcvik a v takové ty úkoly spojené vlastně se samotnou organizací této vojenské složky, organizace SS. A
Ty taky vystupovali především v rámci protipartizánských operací nebo potom při těch velkorazích, při těch velkých zásazích. Stranou jsem zatím nechal armádní složky vedle samotné německé armády, která opět zasahovala hlavně v nezbytných případech u těch velkých akcí. Je to především vojenská kontrarozvědka Abwehr, který opět působil zpravodajsky proti odboji, než byl vlastně inkorporován do Sicherheitsdienstu. A ta spolupráce s českými policisty a četníky? Česká policie byla využívána německými policejními složkami s různým úspěchem, s různou efektivitou. Dá se říct, že po takové té dobré zkušenosti v úvozovkách, co Němci udělali s protektorátním policií právě po vstupu na území protektorátu, nebo po vytvoření protektorátu, kdy česká policie zatkala řadu Čechů podle vlastních kartotek, tak později nebo velmi záhy se zde objevily i silné odbojové tendence. Takže ta protektorátní policie vlastně neustále stála na takových těch dvou dilematech, na těch dvou polohách odboje i kolaborace. Případ toho odboje můžeme uvést i veřejnou popravu 4 četníků v Kobylisích před zraky jejich kolegů. Při té poprvé vykřikovali vlastenecká hesla a protiněmecké výroky, takže poté už nikdy vlastně podobným způsobem nebylo využito propagandisticky té popravy k podobnému účelu. Takže, jak říkám, můžeme zde najít obě dvě tendence, jak odboj, tak kolaboraci, a takovou tu definitivní tečkou tomu protektorátu i tomu dilematu bylo pražské povstání, kde policie sehrála velmi důležitou roli, česká policie. Pokud český policista začal s nacisty spolupracovat, bylo to pro odboj velmi nebezpečné. Bych zmínil případ českého policisty Jaroslava Nachtmana, který krátce po okupaci se dal plně do služeb nacistů, přihlásil se k německé národnosti, vstoupil nebo byl přijat jako kmenový příslušník gestapa a stal se jedním z nejtvrdších protivníků českého nekomunistického odboje. Po válce byl odvezen do Sovětského svazu a když byl v 60. letech vydán do Československa, tak během soudního procesu, ve kterém byl souzen, mu bylo přímo dokázána účast na smrti více než 200 československých občanů. A to tady ještě samozřejmě řada případů zůstala neprokázána. Pozoruhodná postavička. Já bych tedy sáhl do tohohle špinavého pytlíku. Často se u nás říká, a v tom pověstném našem národním sebemrskačství, že se tady udávalo tedy na gestapo, jak se to používá, nejvíc v Evropě. Je to pravda, že jsme byli národ udavačů? Dá se to nějakým způsobem zdokumentovat, dá se to potvrdit? Právě pro historika je to dost těžké nějak to kvantifikovat a nevím, jakými závěry k tomuto tvrzení někdo došel. Spíš je to takový určitý mýtus. Stejně jako slýcháváme často, že Češi nebyli žádným národem odbojářů, že byli převážně národem kolaborantů a podobně. Co se týče těch udání, já jsem je detailně prověřoval v jednom případě, a sice při Smutkově aféře, při případu, kdy domažlický skautský aktivista Jan Smudek zastřelil již zmíněného německého strážmistra na Kladně a později, když gestapo jej přišlo zatknout, tak se mu bránil, což nebylo jaksi příliš časté, že vystřelil přímo na příslušníka gestapa. S velkým štěstím se mu podařilo přežít, tomu gestapákovi, a Smudek tedy poté utíkal, zastřelil další dva příslušníky německé finanční stráže a podobně. A teď tedy, když je po něm vyhlášeno pátrání spojené s finanční odměnou, tak na policejní stanici docházejí tedy udání ohledně údajného zaznamenání výskytu Jana Smutka. Těch udání přišlo skutečně hodně, takže když se na to člověk podívá, jak si prvopánově tě řekne ano, tak skutečně Češi se zde předvedli. Nicméně, když potom ta udání berete do ruky a čtete, tak některá z nich jsou značně absurdní. Kdyby mělo být každé z těch udání prověřeno, tak by policejní aparát nedělal nic jiného, než by od jaksi jedné vesnice ke druhé musel chodit a prohlížet, jestli v ní není Smudek. A já jsem z toho získal trochu i dojem, jestli tím cílem nebylo jaksi zahltit ten aparát těmito
těmito hlášeními, aby ten smůdek mezi tou sítí ve skutečnosti jaksi proklouzl. Právě některá ta udání byla později vyšetřována jako falešná, že dotyčný člověk, který ho učinil, nebyl na tom místě, že tedy tvrdil ne toho a toho jsem tam a tam viděl smůdka a ve skutečnosti byl o 15 kilometrů někde jinde. Takže i potom tito lidé byli prověřováni, jestli právě se nesnažili klamat ty orgány. Takže možná, že i v těchto některých extrémních případech mohlo docházet k tomu, že toto informování bylo jaksi vedeno i snahou tomu dotyčnému pomoci. Když samozřejmě určitě někteří lidé po té odměně spojené se smutkovým dopadením, nebo třeba později také, jak když byla vypsána odměna vysoká na dopadení lidí, kteří provedli atentát na Reinharda Heydricha, tak samozřejmě určitě to některé lidi motivovalo. Myslím, že ta kvantifikace je skutečně velmi obtížná, ne-li nemožná. A že srovnání s evropskými zeměmi z nás nějaké větší, více kolaborantský národ, než kterýkoliv jiný nedělá. Pokud se podíváme třeba na západní státy, Nizozemí, Belgie postavili divize SS, které vyslali na východní frontu. Tady v podstatě jediný podobný pokus, který byl teda povolen na konci války, tak skončil fiaskem, kdy se do svatováclavské dobrovolnické roty přihlásilo 88 mladíků z kuratoria z celého protektorátu. A ten druhý mýtus, že nejsme žádní odbojáři, jak vypovídali po válce, už jste tady jednou mluvili o jejich výpovědích, příslušníci gestapa a dalších těch bezpečnostních složek o té práci s českými odbojáři, když je tedy už měli v rukou. Byly nějaké ty výpovědi o tom, že zpívali rádi a často ti naši odbojáři? Tak já bych jednak poválečné výpovědi příslušníků gestapa z jejich Reichsdienstu nebral úplně zas tak stoprocentně. Ono tam už je jistá manipulace z jejich strany. Snaží se zalíbit vlastně trošku. Vypovídají ne vždycky tak, jak to bylo, ale tak, jak si myslí, že by se to mělo vypovídat. Spíš bych na to odpověděl tak, že ta odbojová aktivita, odbojová činnost vždycky to je souhrn několika faktorů. Velkou roli tam hraje okupační politika, jestli opravdu dotlačí ten režim podstatnou část obyvatelstva k tomu odboji, jak jsem stal například na východě, kdy dohromady už nebylo ani zas tak moc na výběr, nebo už se nezdá ta hranice tak rozdílná, když můžu v podstatě o ten život přijít při běžném zátahu, aniž bych měl cokoliv s odbojem společného, tak to rozhodnutí do odboje není zas tak zásadní. Já bych řekl, že to zhruba odpovídá tomu stavu, jaký vykristalizoval v té západní Evropě, kdy samozřejmě podstatná část obyvatelstva, většina, a to je tak vždycky, zůstává mimo oba dva póly a část teda se rozhodne ta, řekněme, statečnější nebo národně uvědomělejší pro ten odpor. No a zase jiná část je taková ta méně národně orientovaná nebo dokonce vysloveně prospěchářská, tak si vybere tu kolaboraci, ale vždycky ta šedá zóna je tam v kterékoliv společnosti a to není žádná česká výjimka nebo specifikum. To je všeobecně pozorovatelný jev po celé okupované Evropě. K těm výpovědím poválečným zatčených příslušníků gestapa bych ještě poznamenal, že vlastně je zde jedna osoba, která dlouho odolávala těm nacistickým výslechovým metodám a dlouho tedy odmítala vypovídat a neprozradila takřka někoho ze svých spolupracovníků, tak to byl podplukovník Josef Mašín, který tedy vypovídal pouze ty věci, ze kterých byl již usvědčen. Takže to, co gestapo už vědělo, tak on to potvrdil. To byly jediné věci, které na gestapu přes tedy tvrdý, jak fyzický, tak psychický nátlak vypověděl. A právě po válce ti lidé, kteří se podíleli na těchto krutých výsleších Josefa Mašína, tak sami přiznávali, že je ta jeho statečnost ohromovala a dokonce ten komisař gestapa Willy Abendschein po válce prohlásil, že byl Mašín nejrytířtější protivník, kterého kdy v životě potkal. Po válce, jak už zmínil kolega Weisskeber, existovala přímo řízená snaha ty výslechy příslušníků gestapa nějakým způsobem využít pro nastupující komunistickou moc. Dokonce v rámci oblastní úřadovny státní bezpečnosti v Praze vznikla již před únorem utajovaná skupina, která vedla tyto výslechy retribučních vězňů, tedy těch příslušníků gestapa, a snažila se, aby za cenu nějakých příslibů do budoucna ohledně výše jejich trestu, aby z nich dostala
nebo aby podepsali nějaké přiznání, že tedy nekomunistický odboj byl infiltrován gestapem, že ty nekomunističtí odbojáři se chovali nějakým způsobem zbabělé po zatčení. Byla velká aféra profesora Krajiny, předního nekomunistického odbojáře, kterého se právě komunisté snažili tímto způsobem zbavit. Tábory byly také na území protektorátu, o tom se docela málo mluví. Jaké to byly tábory a jak by se dali klasifikovat a kvalifikovat? Tak v českých zemích jako takových byla poměrně značná spousta poboček koncentračních táborů. Nebyl zde žádný kmenový koncentrační tábor, ten centrální, ale pouze pobočky. Zejména to byly pobočky koncentračních táborů Flossenbürg a Gross-Rosen, ale byly zde i pobočky Osvětimi. Převážná část z nich ovšem ležela na odtržených územích, zejména v sudetské župě. Z nich největší byl právě koncentrační tábor Litoměřice. Bohužel do dneška není v nějakém všeobecném povědomí. Během necelého roku zde bylo transportováno 18 000 lidí, z toho 4,5 tisíce lidí zde zemřelo, čili je to, myslím, velmi vysoký počet. V protektorátu samotném vlastně moc poboček nebylo, protože Karl Hermann Frank se tomu bránil. On nevěřil místním obyvatelstvu, tvrdil, že by docházelo k různým, při útěku k různým pomocem těmto vězňům a tak dále, pokusům třeba osvobození. Takže v podstatě jediné koncentrační tábory, i když z toho hlediska jako počtu se nás píšou jako větší pracovní komanda, byly zřízeny pouze na výcvikovém prostoru SS na Benešovsku. Jedná se o koncentrační tábory Hradiško a Janovice. A dále bylo jedno velké komando v Brně, které pomáhalo stavět nebo přebudovávat prostory pro technickou akademii SS a policie. A pak teda ty sběrné tábory? Existovaly zde ještě další typy táborů, kromě koncentračních. V tom nacistickém Německu byla celá řada. Jedná se zejména o pracovní výchovné tábory, kam byly umisťováni na určitý počet týdnů lidé, kteří provedli jakýsi pracovní delikt, aspoň teda z toho německého hlediska. Dále zde byly internační tábory, například pro příbuzné emigrantů ve Svatobořicích. A jak jste zmínil, ty sběrné tábory. Největší sběrný tábor jako takový bylo terezínské ghetto, kde bylo shromažďováno židovské obyvatelstvo nejen z protektorátu, ale i z Německa, Rakouska a dalších zemí. A pak to jsou posledními často diskutované tábory pro Romy, tehdejší terminologii Cigeunerlager. Ty dva známé. Lety a Hodoní. Dá se odlišit jednání a chování gestapa a dalších tedy silových složek nacistických okupantů u nás a v jiných zemích? V protektorátě v průběhu těch 6 let byl určitý vývoj od první fáze, kdy se německé okupační orgány snažily, aby byla navenek prezentována nějaká jeho autonomie, byly zachovávány, byť teda formálně, nějaké ty soudní postupy. Zatímco při v obsazených zemích na východě, tak toto aspoň zdání legality přestávalo fungovat nebo neexistovalo. Mě tady napadá bonmot Hanse Franka, správce obsazeného polského území, kdy se ho ptali, jaký je rozdíl mezi generálním guvernamentem a protektorátem. On se zamyslel a údajně měl říct, v protektorátě nedávno vyvěsili vyhlášky, které oznamovaly smrt 7 Čechů. Kdybych já měl kvůli popravě každých 7 Poláků tisknout vyhlášky, nestačily by lesy v celém Polsku. A jak to bylo třeba dál na západě zase? Chovalo se tam gestapo a ty další složky policejní německé lépe nebo stejně jako u nás třeba ve Francii, Beneluxu a v těchto zemích obsazených? Tam jsme samozřejmě to museli specifikovat podle té, které země, i podle toho, kterého okupačního režimu. Například ve Francii byla vojenská správa, u nás byla civilní okupační správa. Nicméně obecně se dá konstatovat, že to jednání gestapa vůči protivníkům bylo
víceméně stejné. Ovšem rozdíl je v tom, jaká část obyvatelstva byla tímto jednáním postižena. Ale řekněme, že třeba osud židovského obyvatelstva, tak ten se prakticky nelišil. Respektive větší ohly byly pouze v Německu, a to ze společenských důvodů. Každý měl toho svého dobrého žida, kterého označoval jako za loajálního, spolehlivého. Ale v podstatě ten přístup je, dá se říct, podobný. Ovšem ten okupační režim samozřejmě, hlavně u těch germánských zemí, tím myslím Skandinávii, byl přeci jenom znatelně mírnější, kde se uvažovalo o jakési míře spolupráce. Už tady by zmíněny ty divize SS. Takový možná nejliberálnější režim panoval v Dánsku, kde byla zachována vláda, která tam byla předtím. Král tam stále vlastně byl jako hlava tohoto státu. Ovšem zase to jen takové zdání té autonomie, té nezávislosti. Obecně se dá říct, čím víc na východ, tím brutálnější politika. Samozřejmě takové ty vrcholy jsou jednak území Sovětského svazu, Polska a pak Balkán, kde dochází k tomu opravdu masovému plošnému násilí. Na rozdíl protektorátu, kde ten teror můžeme i přes různé excesy a masové popravy považovat za výběrový, za přesně cílený. Pánové, já vám děkuju. Nebylo to příjemné povídání, ale naši předkové si to odžili, takže my se o tom můžeme aspoň bavit a nezapomínat na to. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. A vám divákům také naschledanou. Historie CS se pro dnešek loučí.